Ahoj, no a vítám vás u mého dnešního videa, jen chci takto na začátek říct, že toto video mi dalo velmi hodně práce, takže budu rád, když mi dáte odběr, teď už to nebudu zdržovat a jdeme na to. Čau, já jsem Fizik a velice se na vás těším, na akci budou skákací hrady, takže jestli dorazíš, můžeme dát spolu nějaký skvělý závod. Ahojky, já jsem Kája, můžete mě znát z YouTube a TikToku, ukážu vám, jak správně natáčet na TikTok a ráda si s vámi zaspívám. Ahoj, já jsem Humi a na Fyzifestu nebudu chybět, společně s Fyzikrou dáme nějakou výzvu, takže už teď trénuji a máš se na co těšit. Čau, já jsem doma, na tuhle akci se hrozně moc těším, jelikož rád pokecám s našima fanouškama, takže přijď, jestli budeš mít čas. Čau vslidi, já jsem Víť a pokud máš rád sérii Lovci klaunů, rád ti ukážu naší základnu, veškeré vybavení a dozvíš se i plno informací. Ahoj, já jsem Domča a jestli tě také baví parkour, tak bych ti rád ukázal nějaké salto, trampolína tam bude, takže si ho můžeš zkusit také. Na Fyzifestu bude také známý kocourek Borísek, kterého můžete znát z plno videí. Kocourka uvidíš při několika výstupech a ve volných chvílích se bude pohybovat ve VIP sektoru. Co je to Fyzifest? Fyzifest je akce, na které nesmí chybět žádný fanoušek YouTube kanálu Fyzistyle. Tato velkolepá akce začíná už v 10.00 pro VIP a ve 12.00 pro všechny a bude až do večera. Na akci uvidíš celou partu Fyzikrů, kteří si s tebou rádi popovídají a něco zahrají. Akce se pořádá ve známém Fyziho sídle, kde natáčí skoro každé video, takže budeš mít možnost se podívat dovnitř a například uvidíš, jak vypadá obří Lego ve skutečnosti, skákací hrady, nerf střelnice, a nebo třeba základna lovců klaunů, takže si v sobotu 18.7.2020 udělej čas a přijď. A teď velmi důležité upozornění, pokud chcete jít na Fyzifest, tak si toto rozhodně poslechněte. Pozor, v areálu se mohou vyskytovat děsiví klauni,